všichni, vítám vás u svého dalšího Vlogmas a tentokrát to bude haul z Primarku. Tak jdeme na to. První věci z Primarku, kterou můžete už vidět na mě, jsou takovéhle náušnice ze Santou a byly na takovéhle roztomilé kartičce a stále, jak vidíte, jenom 1 euro. Takových blbostí v Primarku teďka naleznete strašně moc. Od různých hrníčků, posvíčky, náušnice, šperky, prostě všechno s vánočním motivem. Bohužel, když už jsme tam byli, tak to bylo trošku rozebrané, takže za stolik jsem toho nevybrala, ale takhle aspoň ty náušnice jsem ulovila. Další věci z Primarku, která patří k Vánocům, i když je to ze stálého sortimentu, tak to jsou takovéhle svíčky fialové. Taky jsem si kupovala i naposled, akorát v růžové barvě, teď mě oslovila spíš tahle fialová. A jak vidíte, tak to stálo 20 € a na Vánoce pálení svíček to je úplně boží. Takže svíčky nutnost. Takže tak. Další věci z Primarku, ta byla ve slevě nebo v akci a která se mi teď hodí k novému mobilu, je takováhle peněženka nebo takový pouzdro, vevnitř je to takhle. Na mobil a tady jakoby na ty peníze a karty. Takže za 3 € si myslím, že to je super. Dalším super kouskem, který je tak trochu vánoční nebo zimní, jsou takovéhle ponožky, které by byly super i jako dárek. A já jsem takovéhle ponožky akorát trošku v jiném odstínu koupila mamce, protože jsem byla s kamoškama v Primarku a ne s našima, tak jsem jí ulovila takhle dáreček, takovej předvánoční už. Jinak ponožky jsou z hrozně příjemného materiálu a staly 3 €, takhle 2 páry. Protože jsem si po cestě do Primarku zašpinila bílé triko s dlouhým rukávem a mám jenom jedno, tak jsem si koupila takhle druhý. A to mě vyšlo na 4 €. Úplně čistě obyčejný triko s dlouhým rukávem. A když jsem u těch triček, tak jsem si koupila i takovéhle obyčejné khaki nebo olivově zelené triko a to bylo taky za 4 €. Na takový basic kousky mám Primark docela ráda. A poslední věc z Primarku, kterou jsem ulovila, jsou takovéhle obyčejné černé slimky, kalhoty a ty stály 8 €, kupovala jsem si minulé rifle a docela jsem s nimi byla spokojená, takže jsem si říkala, že za tu cenu si koupím i kalhoty, protože jsou super. Takže takový úplně čistě černý obyčejný kalhoty. Jinak to je ode mě dneska všechno, bylo to takové kratší, protože jsme v Primarku byli asi 1–2 hodinky a bylo tam strašně moc lidí, obrovské fronty. A už jsme tak trochu na to prostě neměli čas ani nervy, takže jenom tak jako zlehka. A budu si na vás těšit u dalšího videa a ahoj! Tak a ještě jsem vám zapomněla ukázat tady tento svetr, který mě stál jenom 7 € a je takový oversize. Je mi teda větší, než jsem čekala a to jsem si tam zkoušela. Ale je úplně super a já takovýhle svetry miluju, protože prostě se do nich zachumlám a jsou teplý. Jinak jsem trošku jinak namalovaná, jestli jste si někdo všiml, protože mám problém s očima a to dotáčím trošku pozdě, takže nemůžu si namalovat oči, no. Jinak to je ode mě všechno a ještě jednou a naposled se s váma loučím pro dnešek. Ahoj!